Ahoj, o tom, že vám svetr zvedne společenský kredit, není již v dnešní době pochyb. Nejinak je tomu i u tohoto modelu, který se jmenuje Tunisian od značky Rip Curl. Vidíte výstřih do V-čka, knoflíčky a krásný outfit s proužkama. Není ti tak trochu velký ten svetr? Ale to je hybo přece. Hybo.